Umělé zdroje radioaktivity jsou součástí běžného života. Používají se například jako palivo v jaderných elektrárnách, pro diagnostiku a radioterapii v medicíně a v neposlední řadě v průmyslu. Nežijeme v ideálním světě a proto může dojít k různým krizovým situacím, které ohrožují zdraví lidí. Například požár radiologického oddělení nemocnice, nehoda automobilu převážejícího radionuklidové zdroje, ztráta nebo krádež zdroje a podobně. Radioaktivní materiál může být také zneužit, což je velmi aktuální téma vzhledem k současné mezinárodní situaci. Nebezpečí spočívá v tom, že radiace není vidět. Existuje nějaké řešení, jak minimalizovat riziko? Jak například najít ukradený zdroj radiace? V projektu Radron se zabýváme lokalizací zdrojů radioaktivního záření pomocí dronů. Nacházíme se na testovacím heliportu v areálu Státního ústavu jaderné, chemické a biologické ochrany. Cílem tohoto experimentu je otestovat, že dokážeme lokalizovat stacionární zdroj záření, ale také pohyblivý zdroj. Pokud neznáme míru rizika, nechceme vystavit lidi nebezpečí. Proto musíme použít stroje, například drony, které situaci zmapují. Klíčová je rychlost, to znamená v ideálním případě dron určí směr, odkud záření vychází a rychle zdroj najde. Právě sledujeme ukázku letu roje dronů vybavených novou kamerou, které se snaží lokalizovat zářič, který je umístěný v kufříku. Jedná se o cesium-137 a v tom našem scénáři vlastně došlo k neoprávněnému odcizení tohohle zářiče a vlastně došlo k vyhození toho kufříku z auta. Jak to celé vlastně funguje? Naše drony jsou vybaveny množinou senzorů pro uskutečnění daného úkolu. Máme zde přijímač signálu GPS, díky kterému dron umí letět autonomně ve vymezeném prostoru. Dále zde máme velmi dobrý 3D lidar. Toto je skener, díky kterému se dron umí vyhýbat překážkám a mapovat území kolem sebe. A nakonec zde máme velmi důležitou Comptonovu kameru, díky které dron vidí ionizující radiaci a je schopen lokalizovat zdroj záření. Co je to Comptonova kamera? Firma Advacam vyvíjí detektory ionizujícího záření, které umožňují změřit různé informace o dopadajících částicích. Konkrétně v tomto projektu používáme detektor Minipix Timepix 3 v režimu Comptonovy kamery. To znamená, že pro lokalizaci zdroje záření využíváme Comptonův jev, který nastává v senzoru toho detektoru. A my jsme schopni pomocí vhodných algoritmů dopočítat, odkud to záření přichází, to znamená, jakoby kde ten zdroj je umístěn. Zdroj radioaktivity, to zní nebezpečně. V rámci projektu Radron poskytujeme zdroje ionizujícího záření a zajišťujeme testovací prostory a testovací podmínky a také vytváříme přesné Monte Carlo simulace používaných detektorů. Radionuklidové zdroje, které zde dnes používáme, jsme si přivezli v takovýchto přepravních kontejnerech, které mají nás i naše okolí ochránit před radiací, která z těchto zdrojů vychází. A jak dopadlo hledání kufříku s odcizeným zdrojem radiace? Ukáže nám software jeho polohu? Na mapě vidím, kde jsou naše 3 drony, které hledají zářič 2,5 metru nad zemí a potom jedna, která létá 6,5 metru nad zemí. Ta bude to území skenovat pořád. A jak se naše drony blíží k zářiči, tak pomalu měří informace z Comptonovy kamery. To jsou tyto zelené kužely, které značí množinu možných směrů ke zdroji záření. Tady vidíme hypotézu pozice zářiče, včetně nejistoty, to jsou ty fialové kruhy. Ve chvíli, kdy drony zaznamenají dostatek fotonů záření gamma, které vychází z tohohle zdroje, aby mohly zrekonstruovat jeho pozici, tak se na to místo vydají. Teďka tyto 3 drony zářič obíhají a stále zpřesňují pozici a drony už zářič našly a teďka zpřesňují informace o jeho poloze. Drony rychle našly ukradený zdroj. Umí drony sledovat zdroj, který se pohybuje? Zatímco v předchozím experimentu jsme měli statický zdroj, v tomhle experimentu bude zdroj pohybující se, tak jsme zdroj umístili na robotického psa,
který s ním tady bude po tom polygonu chodit. Drony jako v předchozím scénáři opět mají za úkol zdroj lokalizovat. Tentokrát ten jejich úkol bude právě o to těžší, že ten zdroj se bude po celou dobu přemisťovat. Ve chvíli, kdy dojde k přemístění zdroje, algoritmus by měl určit novou pozici a poslat drony na tuhle novou pozici. Drony aktuálně měří přibližně 2 Comptonovy kužely za sekundu, což je dostatek informace pro to, aby ten zářič mohli sledovat a zpřesňovat jeho pozici. A vidíme, že tak, jak se pes přibližuje k nám, tak i drony se postupně přibližují k nám a drží se psem krok. Celkem bylo provedeno 36 experimentů s různými typy zdrojů, například cesium-137, kobalt-60, europium-152, o aktivitách 88 až 500 megabecquerelů. Ve všech případech drony zdroj našly za 1 až 2 minuty. Klíčem k rychlému nalezení zdroje je určení směru, ze kterého radiace přichází. Toto je unikátní vlastnost celého vyvíjeného systému. V projektu jsme se zaměřili na vyhledávání zdrojů radiace pomocí dronů, ale jsme si samozřejmě vědomi, že drony mají svá omezení a při řešení skutečné situace spojené s radiačním ohrožením bude zapotřebí využít jiné robotické prostředky a velmi pravděpodobně jejich kombinaci, například kombinaci dronů a nějakého pozemního prostředku. Comptonovy kamery lze integrovat i do jiných robotických zařízení, takže tady vlastně máme ukázku robotického psa, který nese 2 detektory, 2 ty Comptonovy kamery. Ta integrace je velmi podobná, ne-li úplně stejná, jako v případě toho dronu. Koncepce je taková, že ten pes by autonomně nalezl zdroj na základě dat z té Comptonovy kamery. Autonomní systém zahrnující drony, speciální detektory a řídící software byl vyvinut ve spolupráci Advacamu, Fakulty elektrotechnické Českého vysokého učení technického v Praze a Českého meteorologického institutu. Tento systém řeší potenciální krizové situace spojené s nesprávným nebo nelegálním zacházením se zdroji radiace.